Okres Bielsko-Biała, Polská republika, Slezsko, euroregion Beskidy, na hranicích Polska, Česka a Slovenska. Přijeďte do Bielského okresu a navštívte místa, kam se budete vždy rádi vracet. Obce Bestvina, Bučkovice, Čechovice-Dědice, Jašenice, Javoře, Kozy, Porąbka, Szczyrk, Wilamovice, Wilkovice obklopují město Bielsko-Biała, které je samostatnou administrativní jednotkou. Okres Bielsko-Biała se rozkládá na ploše 450 km čtverečních. Leží v jižní části Slezského vojvodství na pomezí Slezska a Malopolska. Ke kulturní různorodosti tohoto regionu přispělo geografické členění terénu, ale především poloha na hranici historických zemí Haliče a Těšínského Slezska. V minulosti se zde prolínaly polské, německé, české, slovenské a židovské tradice. Můžeme se odsud vydat na krátký výlet do Krakova, Częstochowské nebo také do Frýdku Místku, hlavně města české části euroregionu Beskidy. Pokud se chystáte navštívit náš region, jednou z mnoha možností je také letecké spojení. V nově vzniklém Bielském parku letecké techniky ve vsi Kaňův je možné využít letiště se 700 metrů dlouhou startovací dráhou. Živou hmotnou kulturu regionu vám přiblíží návštěva dřevěných kostelíků, procházka horskými osadami, či prohlídka některé z památek naší šlechtitelské minulosti, zámku či šlechtického dvora. Bielský okres má i při své nevelké rozloze co nabídnout. Historii a tradice regionu představuje množství regionálních jizeb, milovníci umění jistě navštíví některou z mnoha galérií. Za pozornost stojí také perly moderní architektury. Není pochyb o tom, že nejvíce návštěvníků náš okres přiláká v zimním období. Město Szczyrk je hned druhým nejvýznamnějším střediskem zimních sportů v Polsku, více hostů přijíždí jen do Tatranského Zakopaného. V letním období je pro milovníky pěší turistiky připraveno přes 200 km značených turistických tras. Cyklisté mohou využít asi 110 km cyklotras. Okres Bielsko-Biała je ideálním místem odpočinku pro ty, kdo hledají ticho a klid v srdci přírody. Nacházejí se zde 4 přírodní rezervace, chráněná krajinná oblast Slezské Beskidy a chráněná krajinná oblast Malé Beskidy. Severovýchodní části okresu je bohatá na různé vodní nádrže a není náhodou, že se této oblasti říká Žabí kraj. Svazy hory Skřičny, nejvyššího vrcholu Slezských Beskyd, nabízejí ideální podmínky pro paragliding. Na své si přijdou také milovníci koní, kteří si mohou vybrat z bohaté nabídky jezdeckých středisek. Pokud jste vášnivěmi vyznavači vodních sportů či rybaři, i vy zde najdete své místo. V neposlední řadě náš region skýtá řadu příležitostí pro provozování extrémních a adrenalinových sportů. Okres Bielsko-Biała se může pochlubit i jednou netypickou atrakcí. Je znám jako region zahradkářů. Do zahradnictví v Dankovicích a Pisařovicích přijíždějí celé zájezdy. Naším přírodním bohatstvím jsou prameny minerálních vod, které spolu s mikroklimatem daly některým místům charakter lázeňských míst, například Bystra či Javořa.
Jedním ze způsobů, jak se seznámit s kulturou regionu, je ochutnávka místních kulinářských specialit. Příjemně strávená noc je zárukou dobré nálady během dalšího dne, stráveného v okrese Bielsko-Biała. Nabídka ubytování je velmi široká, od hotelů, rekreačních domků a penzionů přes agroturistická hospodářství až po možnost noclehu ve stanu či horské chatě. Nejlepší relaxací po dni plném dojmů je návštěva některého z místních spa či wellness středisek. Po dobrém jídle je třeba spálit nadbytečnou energii. Sportovní zařízení našeho okresu dávají možnost provozovat téměř všechny sportovní disciplíny. Pokud plánujete cestu po okrese Bielsko-Biała, můžete si prostudovat informační brožury a letáky, navštívit naše internetové stránky nebo se obrátit na některé z informačních center. K dispozici je také řada infokiosků, získáte zde aktuální informace například o kulturních akcích. Mariánské poutní místo Górka ve Štyrku je cílem výprav tisíců poutníků, kteří se přicházejí poklonit královně Beskyd. Ještě jste neviděli údolí Horní Výsly, Vilamovické podhůří z jeho pahorky a rybníky, vrcholky Slezského podhůří, Slezských a Malých Beskyd, nekochali jste se malebnou přírodou v soutězce řeky Soli? Okres Bielsko-Biała vás zve k návštěvě.